Uvidíme. Jestli nebude drž, tak my uděláme ciment. Nejde. To tam vleze. Odabec je krásná starobylá vesnička na jihu Francie v Provence. Pro nás, děti z dětského domova z hranic na Moravě, to je báječné místo, kam jsme již podruhé jeli na prázdniny. A chceme vám vyprávět, co všechno se dá zažít za jeden jediný prázdninový měsíc. Čau, Alexi, Tomášek nepřijel. Ahoj. Od loňska tu máme spoustu kamarádů a moc se na všechny těšíme. I když teď zrovna je naší největší starostí, kde budeme spát a s kým budeme na pokoji. Budově, ve které bydlíme, se říká Magnanerie. Dřív se tu chovali bourci morušoví na výrobu hedvábí. Teď jsou tu krásné pokoje, skoro jak na zámku. Ho nemusíme vybalit a taky trošku odpočívat po té dlouhé cestě. Stodole je místo, kde se odehrává spousta důležitých věcí. Během našeho pobytu se několikrát proměnila jako v pohádce. Dnes se tu zahajuje výstava českých výtvarníků a tím také české umělecké léto ve Francii. S malíři, kteří tady vystavují, si můžeme hned popovídat. Jsou tu někde mezi námi. K tomu nám hraje Prague Spirit Quintet. My máme radost, že se na vernisáž přišlo podívat tolik Francouzů z okolí. Někteří jsou už od loňska naši dobří známí. Bez koupání si správné prázdniny vůbec nedokážeme představit. Tahle řeka se jmenuje Sés. Je krásně čistá a teplá. Možná to nevidíte, ale jen pár metrů od nás si plavou pstruzy. Jenom škoda, že kvůli vedrům bylo později koupání v řece zakázané, ale o to víc jsme potom jezdili k moři. Zrovna teď nakukujete do naší klubovny. I tady se zažije spousta dobrodružství. Teta Táňa s nejmenšími dětmi chystá výzdobu. Slunečnice jsou tady nejoblíbenější kytkou. Ale asi bychom vám měli vysvětlit, jak to vlastně na Odabeku chodí. Projekt, jak tomu říkají dospělí, se jmenuje Uměním ke svobodě. Setkáváme se tady s mnoha umělci, kteří s námi pracují a my máme možnost si spoustu věcí vyzkoušet a tak trošku jim nakukovat pod ruce. Ano, přijdu za chvilinku, jenom tady dodělám. Každý den probíhají 3 nebo 4 dílny a postupně se v nich několikrát vystřídáme. Do výtvarné dílny se na nás přišel podívat pan dirigent Jiří Bělohlávek. Zastavil se na Odabeku při své cestě po Francii. S malířem Jiřím Vovsem a s Majdou právě připravujeme dekorace a masky pro divadelní představení. Je sobota a v historickém městečku Izé se koná trh. Mají tu tolik zajímavých věcí, až se z toho točí hlava.
Ještě, že sebou máme Jitku, ta se tu dobře vyzná a domluví. Aďa zkouší, jak chutná pravý provencálský med. A kluci zase zkoumají mořské potvůrky. Koupit se tu dá snad úplně všecko. Takže přepočítat penízky a jen vybírat. A ještě, tak to jsou 3 eura. Ty máš 7, to jsou 3 eura, ano. To kolik je 7 eur? My jsme ale dali přednost zmrzlině. Tety zase obdivovaly modrofialovou levanduli a spoustu dobrého a zajímavého jídla. Jestli mě nemiluješ, ať mě najdou, ať jejich nenávist mě zahubí, když bez tvé lásky nedovedu žít. Stodola se tentokrát proměnila ve zkušební sál. Pan režisér Michal Lázňovský s Markétou Potužákovou vedou divadelní dílnu a vybrali pro nás úryvky z Romea a Julie. Neučit se texty nazpaměť a ještě k tomu hrát, to pro nás vůbec není jednoduché. A to máme na zkoušení pouhých 10 dní. Divadlo budeme hrát na nádvoří. Už tu s Jirkou Vovsem chystáme dekorace a rekvizity pro představení. Krásně, a to vyšlo, Vajda dostane taky. Tyhle šaty si vezmu, ano, ty. Prosím tě, chůvo, dneska chci být sama. Kristýna cvičí na housle a rozléhá se to široko daleko po okolí. Nikomu to už ale nepřijde divné, protože celá vesnice ví, že na Adobeku se střídají různí umělci a děje se tu spousta věcí. Kristýna se zastavila sice jen na pár dní, ale krásně nám zahrála na dobrou noc. To jsem nechala. To sama. Ty jsi šikovná. Tak, Chceš vědět, jak to mám hezké dvě. tak dostanu pusu. Tak, ta byla sladká, dobrou noc, ať se ti něco hezkého zdá. Ano? Tak, a od Lukáše taky na druhou stranu? Jo. No teda, takže a dobrou noc, ať tě blechy štípou celou noc. K moři je to z Odabeku necelých 100 kilometrů. Moc se nám tu líbí. Jednou jsou velké vlny, jindy sbíráme mušle, vyřádíme se v písku, hrajeme volejbal, prostě nám je fajn. Přitom všem pořádně vyhládne, ale tety naštěstí myslí na všechno. A opět proměna stodoly. Tentokrát se změnila v promítací sál. Díváme se na film, ve kterém hraje náš kamarád, Pavel Kříž. Je to napínavá pohádka, dokonce se trošku bojíme. Pavel byl společně s námi na Odabeku v loni.
A přijel i letos. A co když nic nenajdeme? Tak se tady o západu slunce sejdeme a něco vymyslíme. Co? Kamarádi, to se ještě stalo. No občas jo, co se vidíme. Jak občas to, ale občas jo. A jak se jmenují ty dvě princezny? To nevím, to se nepamatuju, jak se jmenuje. Myslím, že to tady není, jak se jmenoval, je to princezny. Matěj, kluci jsou tady, Matěj a Ondra. Takhle krásně se směje Bonnie. Je animátorka a manželka Pavla Kříže. Barvičkama. No jasně. Bonnie pochází z Kanady a česky mluví jen trošku, proto jí Pavel v dílně pomáhá. Ty chceš, aby ti nakreslila Sandra princeznu? Tak ji to nakresli, ještě chci. A tohle jsou naše výtvory. Animovaný film z toho zatím ještě nebude, ale na začátek dobrý, ne? Zkuste to roztočit, abyste se nestřesli. Možná ještě Ludka může víc K nám, ke mně. Tak, to je moc, je to mezi. Ještě kousek couvní tam. Tak. Představení Róma a Julie se blíží a my ještě zdaleka nemáme všechno nacvičeno. Přes den se střídáme v dílnách, někteří jezdí k moři, herci naplno zkoušejí. Nejlepší je ale zkoušet večer, už není takové horko a aspoň na nás nekoukají nedočkaví zvědavci. Cvičit se s tuhou nás učila Martina, samozřejmě pod dozorem pana režiséra. Někdo nás přeci jen tajně sleduje. Ale co se to děje? Nakazili jsme dospělé a docela jim to jde. Kluci, vstávejte. Kluky. Tak ještě jednou protáhnout a vstávat. Máme před sebou důležitý den. Dneska večer se koná divadelní představení. Jediný den, kdy v červenci na Odabjaku prší a my máme večer hrát venku. Kulisy jsou úplně promoklé, růže na stromě opršely. No jak tohle dopadne? Naštěstí se bouřka přehnala stejně rychle, jako přišla a přestává pršet. Tak honem připravit kostýmy. Nejlepší, vypadám jako Superman. Super, to si nechám. Ty bálte. Tak já se nechám tady tu. Ty bálte, brásí ti své urážky. Ty bálte, brásí ti své urážky. I když plakáty na představení zmokly, přeci jenom se diváci pomalu scházejí a divadlo může začít. Přátelé míru! Za brakovraždu stíníte svůj meč? Přidíš své ruce, milý bohníku. Ona ti prokazuje odanost. Nic zlého není v jejím dotyku. Dlaní políbit je cnost. Což svatá, ani poutník nemá rty? Těmi se modlí. Pak se modlit chci. Co já jim přeju, to jim přeji i ty. Vyslíš, že svatá, jsou to zoufalci. Svatá je slyší, aniž to dá znát. Teď moje rty si odnesly ten hřích. Je můj, byl ti tak něžně vnucen, vrať ho zase mě. Ach, Romeo, proč musíš být Romeo? Kouzelná svatá noci, bojím se, že je to jenom všechno krásný sen. Nech toho, Merkučio, schovej kon. Ukažte, pane, to se pasa. Divadlo trvalo přes půl hodiny. To by se nám opravdu celé do filmečku nevešlo, ale úspěch byl veliký a nás to moc bavilo. I když trému jsme měli obrovskou. Kůvo, ne, co by tady dělala? Jenom já bych dohrála svou hru, tu lahvičku. Někteří z nás si vůbec poprvé zahráli před obecenstvem a hned mezinárodním. To učení a zkoušení opravdu stálo za to. Partons pour causer encore de cette triste chose. Il y aura des graciers et des punis.
Tohle jsou staré hlavy z vinné révy. Říká se jim babky a moc dobře hoří. Dneska se koná slavnost pečení ve starobylé peci. Každý z vesničanů si připraví doma něco dobrého a společně se to potom upeče a sní. Pec musí být správně roztopená. Až do běla. I v naší kuchyni se chystají dobroty a holky se aspoň od Jitky něco přiučí. Jo, to je super, to je super. To se nemusíš bát, jen to tam pěkně rychle. Nandej. No, to tam může říct. Jdeme se podívat na návštěvu k sousedce Žanin. Co ta asi chystá na večer dobrého? Prozradila nám, že to bude pizza s ančovičkami. A určitě z pece bude chutnat lépe než z trouby. Do pece se nosí samé dobroty. Už se nemůžeme dočkat. Ah ouais. Et alors? Mais c'est bon. Voilà. A mám to vonit, má dobrý. Tak, pardon. To se bude pizza aussi. Co jsme si upekli, to si taky sníme. A tak společně s místními ochutnáváme od každého trošku. Ještě jenom, 1, 2, 3, 4. Hudební dílnu vede Tomáš Valášek. A i když teprve začínáme a moc toho ještě neumíme, je to zábava a můžeme si vyzkoušet různé nástroje, co se komu líbí. Tuhle kytaru on má v opatrování, ale můžete si ji kdykoliv půjčit. Jo? Nesmíte ji zničit. Jo? No, opatrně, rozladit ji můžou. Já ti ji vždycky naladím, to není problém.